Zdravím vás, dámy a pánové. Takhle s touhletou hrou se musím opravdu pochlubit. Opravdu, ale opravdu se povedla. Jo, výsledek, který s tímto tankem zahraju, bude fakt super, protože je to čtyřkový tank, je to Lux, německý čtyřkový lajtko a za mě má to velice zábavný zásobník, má to tři rány, nebo jakože tři ty zásobníky a každá ta rána má myslím, že dvě rány. Jo, že celkem rán zásobníku tu má 6 totiž. No. A jelikož je to prťavý, hodně rychlý, docela dost obratný, má to super dělo. S tím, že ani pálit goldy nepotřebujete. Tak, když si to všechno sečtete, tak vám vyjde opravdu, ale opravdu zábavné vozítko. No a každopádně, když se teda vrhneme na tuhle hru. Já jsem tady plně tak do kopeček, něco naspotoval, nic se nespotnul. Tady se potom spotnul Covenanter, hnedka jsem mu dal jsem mu za 50, nevadí. A jo, každopádně ten zásobník ještě dává na ty dvě rány. Ty jedné ráně dává 50. Takže jedna rána dává 25 damage, zhruba, jo. No, vidíme, že... Jdu si to pryč. Enemáskej tým je na těch kolejích. Je to Himmelsdorf mapa, takže tady sám jezdím rád na střed, nebo na ty koleje. No a nemá cíl na kole, ale náš tým zůstal zhruba na tom středu. Takže je blbost tam jezdit sám, takže jsem měl hnedka ten střed, jo. A zůstal tam. No. Všichni ty animáci zůstali na středu, jakože na takovém krajíčku tady, anebo nalevo na kolejích. Já jsem se tady rozhodl jet a pushnout tady tyhle ty vlevo, protože náš tým byl spíš na téhle straně, ty na koleji jsem se rozhodl řešit později. Tady jsem tak rozhodl, dostal jsem ránu, nevadí, to bylo ještě zadarmo. Tady ten Panzer 2G, ten byl nějaký zmatený, dal jsem za 150, jo, to tělo dám za 150 prostě, ten zásobník, jo. Neskutečný. Ten byl taky nějaký zmatený, taky boom, 150. A nabíjte by the way nějaký 6-7 vteřin ten zásobník, což je úplně ultimátní, jo. 7,40 nabíjte. Zase jsem tam měl posádku úplně na max, takže mega fun. No a teďka s tím tančíkem, co chcete mít, je mít tanky dozad nebo do boku. Jo, protože je to ten zásobník, jo, to za 150 nabíjte zhruba, no, 7,5 vteřiny. A fakt je to otravný. No, tady víte, že jsem začal primárně zabíjet ty tanky zase, jak v tom minulém videu jsem říkal. Tady zabiju to AMXko, tady vidíte Matildu. Sice mám ji na zadek, ale řekl jsem si, nebo a vím, řekl jsem si a vím, že Matilda je dost problémový tank, zvlášť pro zásobníky na tomto týru. Matilda jako top týr dokáže hodně potrápit, jakože fakt hodně, jo. Tak jsem se rozhodl ji ignorovat a jak následně uvidíte, prostě ji obět a jet na tanky vzadu na těch kolejích, které jsem vynechal. Víte, že jsou plný, jo, a nebo skoro plný, takže to je pro vás s takovýmto zásobníkem úplně super. Tady dozad, krásná rána, 150 zápal. Myslím, že jsem zapal já, jsem jistý. Každopádně to nevadí, přebil jsem, hnedka jsem ho dorazil. Další kill, mám 3. Tady je Covenanter 4, ten byl trošku lepší hráč, ten trošku věděl, co dělal, maličko, ten je úplně zmatený, ten vůbec neví. 150 dalších damage, úplně jednoduše. Jo, teďka ho dorazím. Myslel jsem si, že ho dorazí někdo z mého týmu, nestalo se, tak jsem ho dorazil. 4 kily válečník, pokračuju dál, ten je Covenanter. Naštěstí mě trefil. Kdyby mě trefil, tak by mi dal asi za hodně toho houfnici, nejsem si jistý kolik. Každopádně ten typek z toho Matildu taky tak nějak neví, o co se jedná, je zmatený, jak to už tak na loutiru bývá. Tady dal jsem Covenantera, nezabil jsem bohužel, nevadí, teammate ho dorazil. No a tady, jak už vidíte, že nás byla
jenom Matilda. A vidíte, že jsem si přebyl na Goldy, protože jsem nevěděl, jestli to projde, neprojde. A v tu chvilku, jak jsem to hrál, tak mi prostě nedošlo, že by to APčka má prošlo taky, jak potom později uvidíte. Takže hnedka jednoduše, první zásobník, 120 damage. Tady jsem chtěl se otočit, ale pak jsem si to rozmyslel, já jsem dal i tak myslel trefit, nevadí. Tady jsem to chtěl zase obět, ale pak jsem viděl, že tam jede to PZ, tak jsem se zase rozmyslel. Vidíte, že ta Matilda ani netočí trupem, jo. To je zmatené. Další zásobník, jednoduše, jo. Tohle už je prostě konečná pro něho, to neuhraje. Další zásobník. Už jsem ho zapálil zase. A teď už vidíte, že už si ty náboje přehazuju a zjistím, že vlastně jsem Goldy střílel úplně zbytečně a Bok a Matildy bych probil normálně APčkem. Jo. Takže jednoduše dobiju zásobník a Matildu jim zabil. Takže tak, nakonec je to 5 kilů. Škoda, mohl jsem mít těch 6, kdybych zabil toho Covenantera, nevadí. I tak, tahle ta hra je snad nejlepší z výsledků, co se mi teďka, toto hrou teďka tu novou chvilku po té delší pauze stala, jo. Čili když se koukneme na nějaké ty screenshoty z té hry, tak mám tady. Je to samozřejmě M-ko, válečník velká ráže, což na ty velkou ráži, to je hezký. Potěší, to nemá každý, ale už to je docela lehčí získat než třeba s trojkou. No ale vidíme hlavně hlavní parametr téhle bitvy, je to poškození. Prostě poškození 2113 se čtyřkou a 5 kg k tomu je úplně parádní výsledek prostě, úplně luxusní výsledek. Jo, já jsem byl dost nadšený. Jako je pravda, že to byla docela farma, jakože určitě to byla farma. Nebyl to žádný epic play, ale jakože 2000 damage, krása. No a další screenshot, vidíte, že pokud bych tam nebyl v té bitvě, pokud by místo mě byl nějaký slabší hráč, který by to nezahrál tak, jak jsem to zahrál já, tak by to rozhodně prohráli. Protože, koukejte na to jo, ten jejich komentátor byl opravdu týpek, který tak nějak věděl, co dělá. Jo, že má skoro 1000 damage. Jo. Bohužel jsem ho tam trošku rozstřílel. No ale hlavně, když se podíváte na náš tým, tak vidíte, že jeden, dva, tři. Tři týpci ze sedmi dali nulu. Oni prostě dali nulu. Nula damage. To je docela neskutečný. Čtvrtý týpek 88, třetí 260, no a potom 700, já jsem nastřelil 2000. Protože jsem vlastně celý jejich tým ustřílel, dalo by se říct, skoro sám, jo. U nich taky má jeden týpek nulu, no ale vůbec jim to nepomohlo. Prostě, toto je lux, 2000 damage, parádní výsledek. Naprosto spokojený s tímto tančíkem, určitě ho doporučuju. No a vám ještě ukážu druhou bitvu, kterou se mi povedla s tímto tankem a potom to mám schovaný replay s Leopardem, což je nástupce tohohle Luxe. Pátý tier, má to stejný dělo, je to stejná sranda, akorát mají jiné parametry, to si počkejte na další videjko. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo a budu se těšit u dalšího videjka, takže čus.